Mimochodem, ta deska se bude jmenovat... Protože já to mám tady, sorry. Čau, je tady Reflektor, hudebně obsedantní magazín a oblíbená rubrika plus minus 5 na 5. A je to všechno jako při starým, zase jsme na jeden mikrofon, protože mě to tak strašně štvalo, když mi to pořád padalo až k zemi. Poslali jsme rameno na mikrofon do servisu, aby Vojtěchovi drželo. A zbytek mikrofonu do křemíkovýho nebe, kam jinam. To jsme rozkopali. A máme tady další svěží singly, tak pojďme rovnou na ně. Vyslechněte nás. Musí to ven. Reflektor! Tamhle letí. A už pět. Ten, pojď se mnou do lesa. Ne, prosím. Pokud taky občas chodíte na sprinty po lese a třeba prcháte před svými démony, tak pro vás máme ideální soundtrack. Písnička Watch Me Grind, o kterou se postaral český producent Bílej kluk a společně s ním taky Bloodflow. Bílej kluk, aktuální vítěz ceny vinila v kategorii objev roku a vlastně zaslouženě. Je to člověk, který vyšel z platformy a z labelu BCAA System a znovu přesvědčil, že je strašným zpestřením tady pro český rap a pro českou elektroniku. Je to znova abstraktní trap pro časy, kdy nám není do tance. Je to skvělá elektronika, hodně svěží produkce a k tomu docela jako mumble zahumlaný rap potažmo zpěv. Možná jste někdy říkali svým kámošům Watch Me Grind, já jsem se to snažil a nikdy se mi to nepovedlo udělat na skateu, tady zde někdo dělal na koloběžce. Ale Bílej kluk to říká mnohem líp než my dva, takže tahle ta věc, ačkoliv má jenom asi 3 minuty, tak působí, že je mnohem kratší, protože se u ní dobře baví člověk, takže Bílej kluk, děkujeme za tuhle věc. Bílej tesák český elektroniky. Pink Gloves, Los Angeles. Zůstáváme v Česku. Zůstáváme v Česku, ale jedeme do Los Angeles. K labelu Italians Do It Better, protože gratulace, ono už to probíhá nějaký čas, ale právě tady ta kapela schromážená okolo osobnosti Petra Plisky, původně hudebního publicisty, podívej, kam to můžeme dotáhnout, právě vydává u tohohle labelu, na kterým sedí, doslova sedí a trhá z vinily zubama, jo, on obvykle jako ničí vinily Johnny Jewel, samozřejmě Chromatics, vzpomínáme, řešili jsme, jak zničil celou jednu várku nový desky Dear Tommy, tak novou várku EPčka Los Angeles od Pink Gloves nezničil. No to je... A normálně to vydal. Vyšlo to teď, je to krásný, růžový. Je tam právě tenhle ten track Los Angeles, ten rozhodně splňuje požadavky toho, co ten label dělá. Synthpop, osmdesátky, noční město, taková barevná odevzdanost. Je to o městě, kde prostě všichni sní ty svoje sny, nevím, jak moc je žijou. Je to město, který nikdy není šedivý. Jak tam Petr zpívá takovým tím svým líným vokálem, jo, klidným. Každopádně to má krásný refrén, dobře to tlačí, výteční synťáky a produkci dělal sám Johnny Jewel, takže dobrý, doporučení, dobrý. A u nočních projížděk zůstaneme. Jedem. Protože o krásný single, který je jako stvořený do auta, do rádia, když zrovna takhle projíždíte prázdnýma silnicema třeba po Americe. Hodně zatáčíš, oni jsou tam ty ulice. Silnice hodně rovný, tohle by nebylo. Tak když pojedete takhle, tak si k tomu pusťte třeba písničku Nighttime Drive od Jason. Jde o písničkářku Melinu Duterte, která v tomhletom novým singlu, respektive jeho videoklipu, tak nějak usíná za noční jízdy takhle po Americe. To je nebezpečný. Je to velmi nebezpečný. Ona neřídí naštěstí. Jo, takže, takhle, no tak. Takže je to OK, ale uf. To, co se jí stane potom, normálně tam potká mimozemšťany, co tančí s obručema v obilí. Takže je to skvělý. Jsou to takový dvojitý kruhy. Ale ta písnička je fakt takhle fantaskní. Ta písnička je fantaskní a v tu samou chvíli je velmi jímavá, jako všechno od Jason je poměrně něžná, což mám moc rád na jejím hlasu a nějakým způsobem se tam odráží ty kořeny Jason, protože samozřejmě je potomkem a jde tam slyšet to, jak je DIY a jak je hodně nezávislá ve všech možných ohledech, co se hudební produkce týče. Přináší to hrozně zajímavý prvek. Já se těším na její novou desku. To ti řeknu, jak se jmenuje. No, řekni mi to. A jim to řekni. Jo. Možná ten název desky tak trochu odkazuje na její kořeny, protože se jmenuje Anakko. Co to znamená? Já právě myslím, že to je asi něco spojitýho s jedním. Třeba Moje Petržel. Třeba. Takže Moje Petržel vychází 23. srpna. Jason, čerstvá hudba. Prosím, puste si. Ajte. Máme na jedné. Psa Petrželí. Nočním městem.
Big Thief Not. Tohle to se mnou dělá, když to poslouchám. Já normálně, když to mám ve sluchátkách a jdu třeba někde po veřejnosti, po městě. Po veřejnosti. Když takhle normálně šlapu po lidech, tak dělám to ještě k tomu tohleto, což je docela logický, že jo, když člověk šlape po lidech. Viděl jsem. Ale dělám to proto, že mě takhle rozohomnili Big Thief a skladba Not. Už zase, když oni letos vydali desku UFOF, kterou jsme zařadili jako do nejlepších desek první poloviny roku 2019. Ano. A stejně tak jako single Cat Tales, který byl jeden z nejlepších singlů první poloviny roku 2019 tady. Ale zase jsou tady. Nejenom, že poslali svým fanouškům do mailu dvě z brusu nový skladby jen tak, teď vyhlásili novou desku, kterou točili skoro jako simultánně s tou UFOF, nicméně tuhle točili víc naživo, je syrovější oproti tý, řekněme, kosmický a vesmírný UFO desce, je tohleto zemitá, naživo nahraná, syrová, rocková deska a vyšel single Not 6,5 minuty, to jde do takových výšin. Ona tam, Adrian Lenker, jedna z nejlepších současných písničkářek, podle mě, tam všechno neguje. A je tam kytarový solo, je tam všechno. Mimochodem, ta deska se bude jmenovat Two Hands a vyjde 11. října. A já se hrozně těším. Ty je trochu hypuješ, mám pocit zde. Já je strašně hypuju, protože je to podle mě jedna z nejlepších alternativně folkových kapel a tvoří nejlepší písničky momentálně. Pokud je chcete vidět naživo, dokonce to jsem si dohledal, tak po obrovském americkém turné, já vůbec nechápu, jak to ty kapely zvládají, tak příští rok jedou Evropu a nejbližší zastávka je 7. března v Berlíně. To bude pěkná zastávka, myslím, že až ty zase vyrazíš autobusem s Big Thief ve sluchátkách, tak je opět vykopnou na nějaký nejbližší zastávku. Stávce, tak uvidíme. Já budu šlapat po veřejnosti, nevím jak vy. Hlezdendo, když takhle šlapeš po veřejnosti, myslíš si o sobě, že jsi hot? Jo. V tom případě pros Ježíše, aby tě odpustil. Protože to dělá i JPEG Mafia. Jeho nový single se jmenuje Jesus Forgive Me, I Am a Fault. Fault, psáno jako T, hot, znamená ve slangu člověk, který si o sobě myslí, že je hodně hot, že je sexy, že je super, ale vlastně není. Tak jestli to nejseš ty, když šlapeš po té veřejnosti. Peggy, tedy JPEG Mafia, experimentální rapper, kterýho já miluju čím dál tím víc, zase ukazuje, že umí. A tentokrát ve svým novým singlu na to jde ze mnoha různých pohledů. Jednak samozřejmě naštvaně diktuje jako tradičně, do toho si hraje s hodně podivnou experimentální, digitálně analogovou produkcí. K tomu všemu je tam tentokrát R&B zpěvná a pro JPEG Mafia hodně něžná poloha. No ale pochopitelně tady je ten známý sample You Think You Know Me, který se objevil na jeho loňský desce Veteran asi 8krát, což je mimochodem písnička, která hraje, když jde do ringu v wrestling. Edge, legenda WWE. A samozřejmě Peggy má všechny svoje songy úplně plný v wrestlingových referencí. Je to jeden z jeho největších inspiračních zdrojů. Tentokrát ale odkazuje spíš třeba na Davida Burns, Talking Heads a samozřejmě spoustu poloironických náboženských referencí. A mě tohle to sakra baví a chci něco víc, Peggy, prosím. Moje deska. O tom novém projektu, tedy té desce, ve kterou my doufáme, zatím JPEG Mafia mluví jako o disappointment, takže dost možná by to mohlo figurovat v jejím názvu. A oznámil to, že něco vyjde na svém Instagramu a Facebooku, když se vyfotil nahej v koupelně s tím, že zítra se něco bude dít. Takže jdeme na to. Kromě toho v tom mailu, kde tohle to všechno oznamuje, tak taky má pár koncertů a k tomu hlášku I suck at performing, but I want to see your faces. Je to miláček. Nedělej to. Co? Sir, Hair Down, featuring Kendrick Lamar, kdo to sakra je? Sir Daryl Ferris. Haras. Chlapík z Kalifornie, R&Bčko, loni vydal desku u Top Dog Entertainment, jeho několikátou, ale první na tomhletom docela jako slovutným labelu. A teď vydal tenhle ten single, který je podpořený dost skvělým psychedelickým klipem, kde jsou výborný efekty digitální. Jo, je tam auto bez kol, představ si to. Ale ta písnička je taková pomalá, taková houpavá, jo, taková otevřená a krásně to drží takový úzkostnej kytarový riff, který se mi hrozně líbí. A víš, co mi to připomíná? Takovou tu úplně nejstarší tvorbu Weekenda. Akorát je to méně zahulaný, není to tak lo-fi, ale má to takovou tu náladu, jo. Takže ještě před... Každopádně to připomíná toho starého Weekenda. Tohodle. Ale jako opravdu toho dobrýho, jak ty co jsi zpíval, tak to už prostě jsou jenom hitovky, ale už to ztratilo trošku ten ksicht a tu jako skvělou náladu, proč jsem třeba já měl rád jeho první tři EPčka, tu trilogii. Minulý víkend. Tak tady to ještě je, u tohohle chlapíka to je, má to skvělej hook, který vás zaháčkuje. A to, co tam potom ukáže Kendrick Lamar, to je taky dost velký. Na chvilku, ale naprosto fenomenálně. Jeden z jeho nejzajímavějších hlasů, takový, který nikdo nezná, jak ukazují komenty na YouTube, konec
konců. Hmm. Pro mě je velký překvapení tato písnička a na jeho desku Chasing Summer, která by měla být brzo, se docela těším. To je výborný popovej track. Čobině. Nebojím se. Ty se taky nebojíš. Když se podívám do zrcadla, vidím chlapa, který se s nikým a s ničím nesere a ničeho se nebojí. Stejně jako Tom Fleming, známý samozřejmě z kapely Wild Beasts, který teďka se svým novým projektem One True Pairing vydal svůj druhý single. Ano, jmenuje se I'm Not Afraid. Nebojím se. A jen tak mimochodem, One True Pairing, tenhle ten název jeho projektu vznikl na základě té myšlenky, co nám ukazuje filmy a popkultura, že všichni čekáme na toho dokonalého partnera, ale nikdy se nenachází. Jenom v jednom z mnoha případů se vám povede tohle špocem, tohle člověka najít. Bojím se. I am afraid, nemůžeme to přejmenovat tu písničku? Ty seš hot. A oproti Haydenovi Thorpovi, tedy dalšímu ex-členovi Wild Beasts, který vydal letos desku Diviner, ta se nepovedla tolik, jako se povedl One True Pairing. Ale zatím jenom single. Zatím jenom single. Bavíme na tom ta poměrně lo-fi produkce, strašně chytlavej refrén, strašně chytlavej popěvek a k tomu hlavně hlas hlavního protagonisty, který zní, a myslím to úplně dobře, něco mezi Tomem Smithem z Editors, co se týče toho rozsahu hlasového, a na druhé straně tam je spousta teatrálnosti, kterou má třeba Samuel Herring's Future Islands. Myslím, že tady někde se to v tom One True Pairing vlastně krásně propojuje a I'm Not Afraid mě baví náramně. Death Cab for Cutie Kids in 99. Ono to zní jako hodně blbej námět pro písničku. Velká tragédie. Smrt dětí konec konců. Tady to trošku spojuje kapelu protřelí harcovníky kytarují Death Cab for Cutie. Třeba se zapomněl jsem. Medvěd Josef, skladba, taky jedna z našich nej, kterou jsme vybírali. Protože Death Cab for Cutie se věnují incidentu právě z roku 99, který se stal v jednom americkém městě, kdy bouchlo potrubí s plynem a úplně komplet to vymazalo prostě z existence. Ne, že by je to zabilo, ale zmizeli. Jeden 18-letý kruk a 20-letý. V malý komunitě. Strašná věc, strašná událost a kapela v tu dobu ještě ani nehrála, to teprve začínali. Nicméně teď se k tomu vrátili. Mohl by to být velký průšvih, protože opravdu vracet se k něčemu tak hroznému, bez toho, aby to zase mělo v sobě ten patos, aby to nějakým způsobem zbytečně nehrálo na city a na ty silné emoce, není jednoduchý, ale ono se to povedlo. A ono v podstatě textově je to úplně nejjednodušší, jak může být. Ben Gibbard, zpěvák Dead Cab for Cutie, prostě lapidárně popisuje ten moment, kdy něco bouchne a ty děti zmizej. Jsou pryč. Gone. O tom je celý refrén a ještě teď mi docela funguje husí kůže. Prostě v tom, jak je to lapidárně řečený, jak je to jednoduchý, jaký je to popis situace, tak je to a k tomu vlastně hraje to jejich emíčkový kytarování, ale hezký, moc hezký kytary, krásný bicí. Tak to prostě dohromady strašně funguje. Já už jsem to původně chtěl dát do minulého výběru. Nakonec to převálcovali velký hity, ale tahle písnička se mi furt vracela. Jakožto opravdu silný, jednoduchý songwriting a pro Death Cab for Cutie je to po xx letech výtečná písnička. Takže dík. Ty už jsi zmínil Pink Gloves, pojďme ještě do růžový. Ariel Pink totiž vydává spoustu věcí. Takzvaný projekt Ariel Archive. Jsou to docela raritní kousky, které buď vyšly už kdysi dávno a dočkají se reissue verze, anebo třeba nikdy nevyšly. Bude vlastně tenhle ten celý projekt rozdělený tak na dvě části. V rámci té první vídeo nahrávky, který vydal ještě z Haunted Graffiti. A v té druhé části, o který se teďka budeme rychle bavit, vídeo jeho outtakey a nevydaný písničky. Celkově se ta druhá část jmenuje Oddities Volume 2, tedy tahle ta dejme tomu nahrávka, a jednou z písniček, která se tam objeví, je tady tahle, Stray Here With Me. Pojď se mnou tady bloudit. A nepřekvapí, že se zase budete chtít ztratit s Arielem Pinkem, protože už jenom jeho zpěv tady zní, jako kdyby chvilkama zpíval třeba do vysílačky, aby to takhle poslouchali. Je tak někde jako zachumlaný, což vždycky zaručeně způsobuje takovou tu příjemnou ledabilost a možná nějakou špetku psychedelie a trošku zvláštnosti na Arielu Pinkovi. Celý je to taky v růžový mlze, nebo minimálně v nějakým zvláštním kytarovým oparu a já to mám moc rád. Je to hodně minimalistický, jako ostatně skoro všechno, co Ariel Pink v posledních letech, potažmo od začátku své kariéry, vydává. A má to ksicht, jako vždycky. Pojďte s náma bloudit. Mexican Summer, to je ten label, co to vydává. Vlastně on postupně do roku 2020 vydá veškeré jeho desky, nějaký jako reissue, kvalitě. A tohle je první část? Bude to hodně. My se ponoříme do oparu. Ponoříme se a budeme poslouchat už jenom Ariel Pink. No, nic jiného dělat nebudeme, no. Kašle na reflektor, to nemá. Jo, jdeme poslouchat? Dej mi to. Tady se to vezme. A jakou desku dáváme teď? Underground a potom Loverboy. Za sebou? A pak znova, máš tam repeat nastavený? To už jo. Tak jo. Sere papež v lese? Už zase?
Dík. Tohle je lepší. Jo. Tak dík. Velvet Negroni, Kurt Cobain. Hrozný název písničky. Neslyšel o tom Denzel Curry taky někdy? No nic. Cloud Cobain. Kapitán promluvil. Hele, je to člen nahrávací crew Bon Ivra, nový desky INI. A taky to tam trošku jako vpouští. A když jsme u těch jmen, jo. Bon Iver, potom Kanye West si přebral jeden z jeho hooků pro otvírák Feel the Love, Kitsy Ghosts. Mm-hmm. To udělal on. To je tenhle ten chlapík. Velvet Negroni, neboli vlastním jménem. Jeremy Nutsman, což je taky dobrý jméno, vej. Kromě toho, že inspiroval tady ty všechny lidi, nebo s nima spolupracoval, tak momentálně jede turné s Tame Impala. To je velký hráč. Ale že jo, pane tkáč? To je jako docela pěkná parta. To řekl hezky, je to velká parta, ale on to jede sám a bude vydávat desku u 4AD. Mm-hmm. Takže obrovský label. Deska Neon Brown vyjde 30. srpna, takže velmi brzo venku je pár singlů a jeden z nich je právě ten Kurt Cobain. A možná podle všeho čekáte, že to bude trošku rapový, ale není! Není! Je to normálně pop, R&B, funkovej. Zní to trošku jako starý Twin Shadow, kterýho jsem měl hrozně rád, než se sprznil. Tak tam to trošku je tam trošku Prince zase v tom, jsou tam funky kytary. Možná si můžete trošku vynahradit to zklamání ze Steve'a Lacyho a z jeho poslední desky. Já doufám, že se ta deska povede, protože má krásný hook, má hrozně originální sound, který jsem dlouho nikdy neslyšel a je to prostě dobrá moderní písničkařina, hrozně spoko a těším se. Tak, tak čau. Ty jsi to dal na To tam nedávět. To bylo všechno. Plus minus 5 na 5. Vojtěch Tkáč, Zdeněk Lichnovský, 8 zahraničních singlů a 2 tuzemský. Plus minus 5 na 5. A spousta barev. My jsme tady barevní, měli jsme tam bílýho kluka, Pink Gloves, Eril Pink, Velvet Negroni, měli jsme tam spoustu různých barev a žánrů, tak jak to máte rádi. Všechno najdete tady v popisku, naklikejte si to, puste si to, stojí to za to, jako opravdu jsou to fláky. A odebírejte kanál Reflektor, dělá nám to velkou radost a puste si nás někdy na Rádio 1, tak zase brzo. Čau. Jdou středu o to smě a zklamání budou brzo. Reflektor. Musí to ven. Vyslechněte. No a možná právě název. A možná právě... To by název! Možná... Promiň, já na to kašlu, ale stejně to vždycky uděláš. A možná právě název její chystaný desky reflektuje tu indiánsku. Možná právě název týhletý. Promiň, já to řeknu rozdejchat.